Velmi milovaná lidská bytosti, vítám tě u 12. dne naší společné cesty. Dnes uděláme další krok. První dny jsme věnovali svému tělu, svému dechu, svým myšlenkám, svým slovům. Učili jsme se naslouchat sami sobě. A dnes si všimneme něčeho, co máme vlastně celý život přímo před sebou. A jsou to naše dlaně. Naše ruce používáme každý den. Dotýkáme se jimi světa, objímáme, pomáháme, tvoříme, pracujeme a přesto si málo kdy uvědomíme, co všechno dokážeme dlaněmi vnímat. Může to být třeba teplo, chlad nebo nějaký tlak, jemný pohyb vzduchu a někdy i velmi jemné pocity, které neumíme okamžitě pojmenovat. Dnes je nebudeme vysvětlovat, budeme je pouze pozorovat. Uděláme si takové cvičeníčko, natáhni ruce obě před sebe, otoč dlaně proti sobě a nech mezi nimi asi tak 10 cm prostoru. A chvíli budeme jenom dýchat, jo? Teď pomalu přibližuj dlaně k sobě, ale velmi pomalu. Držte stále dlaně a až ucítíte, že se chcete zastavit, tak se klidně zastavte. Nemusíte se dlaněmi ani dotknout. Pouze vnímej, co cítíš. Možná necítíš nic, a to je naprosto v pořádku. Možná cítíš teplo, možná chlad nebo tlak. Možná jemné brnění. Co cítíš? Možná jen pohyb vzduchu, možná všechno, co vnímáš. Nic z toho teď nehodnoť. Jenom vnímej, co cítíš. No a teď si dáme ještě druhou část cvičení. Opět dlaně trochu oddál a pomalu je přibližuj. A několikrát zase oddálit a pomalu je přibližuj. Velmi pomalu a sleduj, jestli se tvůj pocit mění. Mění se tvůj pocit nebo nemění. Teď polož dlaně na tvá stehna a zavři oči. A uvědom si, jaký pocit ve dlaních zůstal. Každá lidská bytost vnímá trochu jinak. Proto se dnes s nikým neporovnávej. Někdo ucítí spíše teplo, někdo ucítí tlak, jiný vůbec nic
neexistuje vlastně správný výsledek a dnešním cílem není něco cítit. Dnešním cílem je naučit se vnímat. Dnes si několikrát během dne uvědom své dlaně. Když si myješ ruce, když držíš hrnek, když se dotkneš stromu, když někoho obejmeš, na chvíli si uvědom, co právě vnímám. Co právě vnímám. A ta otázka pro dnešní den je, co jsem dnes svými dlaněmi dokázala vnímat? Čeho bych si jindy možná nevšimla? Co jsem dnes svými dlaněmi dokázala vnímat? Čeho bych si jindy třeba nevšimla? Velmi milovaná lidská bytosti. Dnes jsme nic nemuseli dokazovat. Jen jsme si chvíli zastavili a začali vlastně vnímat. A právě vnímání je důležitou součástí naší další cesty. Nech dnešní zkušenost volně doznívat, snaž se ji nevysvětlovat, jen si ji zapamatuj. Přeji ti krásný den plný klidu, radosti a jemného vnímání života. Opatruj se, velmi milovaná lidská bytosti, a pamatuj, každý den jeden krok. Velmi milovaná lidská bytosti. Dnes si možná nic zvláštního necítila. A možná si cítila něco úplně nového. Obojí je v pořádku. Důležité je, že se zastavila a vůbec začala vnímat.